I was born in Albania, and after the fall of communism, I migrated to Greece. В 2021 году я з'їхала з Білорусі у Польщу, і моє життя цілком змінилося. I was born in Peru 50 years ago, and I've been 25 years living in Spain. Kürdistan'ı dünyaya haykırmak demek. আমার মূল বাড়ি বাংলাদেশে। Je suis autrice comorienne. وعيت في مدينة ستوكهولم تحديداً. Writing happened to me when I was kidnapped and put in a prison. La littérature et l'écriture ont toujours été un refuge pour moi. A way to recover the place I had left behind. আমি আহমেদুর টুটুল চৌধুরী। আমার মূল বাড়ি বাংলাদেশে। বই প্রকাশনা, লেখালেখি এবং অ্যাক্টিভিজমের কারণে আমি ধর্মীয় সশস্ত্র গোষ্ঠীর আক্রমণের শিকার হই, কিন্তু প্রাণে বেঁচে যাই। পরবর্তীতে আমি নরওয়েতে উদ্বাস্তু হিসেবে আশ্রয় লাভ করি। আমার কাছে লেখা হলো জীবনের আভ্যন্তরীণ অন্তর্দৃষ্টি, বাহ্যিক বিশ্ব পরিস্থিতি এবং পরিবেশের উপলব্ধি, এবং এগুলোর সংশ্লেষণ দ্বারা সৃষ্ট দায়িত্ববোধের প্রকাশ। এই দায়িত্ব আনন্দ, সহমর্মিতা, মানবতা এবং শিল্পের সাথে সংহতির দায়বোধ উদযাপনের দায়িত্ব। Dobrý večer. Vítám vás na večeru, 9. večeru měsíce autorského čtení. Jsem moc rád, že zde v divadle Husa na provázku mohu uvést bangladéšského básníka, spisovatele, nakladatele a redaktora Ahmedura Tutula Chowdhuryho. Já se jmenuji Zbyněk Mucha a budu vás dnešním večerem provázet. Překládat bude zde programový dramaturg tohoto festivalu Pavel Drábek. Ahmedur Tutul Chowdhury se narodil v roce 1973 v Bangladéši. V roce 1990 začal vydávat časopis Shuddhashar, neboli Svobodný hlas, který se brzy stal platformou pro mladé, nekonvenční a sekulární bangladéšské spisovatele. V roce 2004 otevřel pod týmž názvem Vydavatel nakladatelství, které vydává převážně díla progresivních bangladéšských spisovatelů. Za mínku stojí, že nakladatelství získalo prestižní ocenění za přínos národní literatuře v Bangladéši a je považováno za jedno z předních nakladatelství v této zemi. V říjnu 2015 se Ahmedur Chowdhury stal terčem plánovaného útoku mačetou na vydavatele světských autorů na knižním festivalu v Dhádce. Islamisté mu vyhrožovali smrtí a byl jedním z hlavních cílů tohoto útoku. Chowdhury přesto pokračoval v publikační činnosti, vydával mimo jiné knihy Avijita Roye, který byl zavražděn v únoru 2015. Chowdhury v současnosti žije v exilu v Norsku, kam přijel v roce 2016 na rezidenci ICORN, tedy International Cities of Refuge Network, ve Skienu.
Jeho práce a odvaha byly oceněny celou řadou cen a uznání. Já jsem proto velmi rád, že dnes tohle autorské čtení a debatu můžu moderovat a seznámit se blíže s tvorbou Ahmedura Chowdhuryho společně s vámi. Tutul bhai, thank you. Could you introduce to us what are you going to read today? Dobrý večer, mohl byste prosím předvést nebo představit, co dnes večer budete číst? Thank you. I'm Tutul, Ahmedur Chowdhury Tutul, from Bangladesh, right now living in Norway. Very recently I got the Norwegian citizenship. Dobrý večer, jmenuji se Ahmedur Chowdhury Tutul a jsem z Bangladéše, žiji v Norsku, kde jsem přednedávnem získal občanství. In my school life, I was fall in love with poetry and the literary activism. I was attracted mainly at the French art movement and some poet and like Baudelaire. Still now I love his poetry. And also some of our subcontinent's poet and art movements activists. Jako student jsem se zamiloval do poezie a do literatury a zejména mě oslovilo vlastně hnutí, zejména zahraničí, třeba Baudelaire, do dneška zůstává mým hrdinou, a potom také celá řada autorů a literátů z našeho subkontinentu. Yeah, when I was the student of 11th class, so in 1990, I was started to publish a little magazine. It's called Shuddhashar, in English, Free Voice, and that was it's a anti-establishment, non-commercial magazine actually. So we published literature like a poetry, experimental poetry, experimental prose. Also some of political critic, and also we tried to critic to the social and religious taboo. Když jsem byl v 11. třídě, tedy v roce 1990, tak jsem založil nezávislý neziskový časopis Shuddhashar, tedy Svobodný hlas, který se zaměřoval na proti-establishmentový poezii, ale také žurnalistiku, poezii, která byla mnohdy experimentální, a v tomto jsem pokračoval a soustředíme se zejména na sekulární světskou literaturu, která je nezávislá a do značné míry i tedy experimentální. In 2004 we started the book publishing also as a part of our literature activism, and from 2004 to 2015 we published more than 1,000 items books, and we became popular. I don't like to use this word, but as a controversial book publisher. So we published lots of criticism book as a social and religious criticism also, and also we published many translation books, and especially we prefer to publish the young writers' book. V roce 2004 jsme ke své činnosti přidali i nakladatelskou činnost, tedy vydávání knih, a mezi lety 2004 až 2015 jsme vydali více než 1000 titulů. Zaměřovali jsme se zejména kromě toho, na co jsme se zaměřovali, jsme začali také vydávat literární kritiku, zejména tu sekulární, ale i kritickou vůči náboženským hnutím, a i překladovou literaturu. Takže a také se zaměřujeme velice na publikování mladých literátů. In Bangladesh, we published first time the book on homosexuality. So, and for some of this kind of books, actually, the extremist, fundamentalist, Islamic political group, they were actually unhappy with us, our publications. So we faced some problem, and day by day it's going to increase. And 2015,
these book writers, Avijita Roye. He was the Bangladeshi American writer. He was also the scientist, and he was killed in the front of our month-long book fair in February. Tak jako nakladatelé jsme první vlastně vydavatelství, které vydalo knihu o homosexualitě, a to se stalo terčem útoku extremistů, náboženských extremistů a také politiků tady toho tradicionálního smýšlení, a vyvrcholilo to tím, postupňovaly se ty útoky a vyvrcholily tím, že během našeho měsíčního knižního veletrhu autor této knihy, bangladéšsko-americký vědec a spisovatel, prosím ještě jednou to jméno. Ahmedur Roye byl zavražděn. And then after 2 months, our another writer, I was publisher of his books, Ananto Bijoy Dash. So he was also killed by extremists, and I was also getting threat, and day by day I have to change my all routine, and I have to change my the book publication, etc., etc. I went to the police for file the general diary. And police accepted my diary, but they suggested a stop to my publication. But they said they will give security in my office and house, but they didn't do. And as a part of this continuous threat, so in October 31st, my office was attacked, and I was talking with my two writer friends. And luckily I was survived, but I was severely injured, and my two friends also. And at the same day, my another colleague publisher, Deepon, was hacked because he was alone in his office. And he was also a publisher of the Avijita Roye books. Po několika měsících byl zavražděn další spisovatel extremisty. Pokud ten jméno bylo Ahmedur Roye, omlouvám se. Tak ten byl zavražděn. V tu chvíli jsem se obrátil na policii a podal jsem plný výklad tedy celého incidentu. Policie slíbila, že mě zajistí ochranu. Já už jsem předtím samozřejmě musel změnit své návyky, své každodenní rutiny, abych se případnému útoku vyhnul. Policie slíbila, že mě zajistí ochranu, kterou nezajistili, ale doporučili mi, abych ustal s nakladatelskou činností, a tak se stalo, že v roce 2015, na 30. října, jsem byl spolu se svými dvěma literárními kolegy, přáteli v naší kanceláři napaden. Naštěstí jsme všichni tři přežili, ale byli jsme velice vážně zraněni. Další autor, který byl také nakladatelem stejného autora, tedy toho zavražděného, byl tou dobou také napaden extremisty mačetou a velice vážně také zraněn. After 1 week of my attack, so I got invitation from ICON to come to Norway. And then for my family pressure, my relatives pressure, and all of my well-wishers pressure, so I had to take decision to move from Bangladesh. And for the security issue from hospital, I had to move the third country for a short period, and from this third country, I and my family received Norwegian visa, and then almost after three months, we moved to the Norway as an exile. And what was the third country? Nepal. Okay. Yeah.
Poté, co tento útok na mou osobu nastal, tak jsem byl v nemocnici a obdržel jsem pozvání na rezidenci ICON. ICON je mezinárodní organizace, která se jmenuje International Cities of Refugee Nations, které je to mezinárodní vlastně hostující města, zejména ve Skandinávii, která dávají rezidence ohroženým umělcům. A na nátlak, vlastně na přesvědčování své rodiny, svých příbuzných, ale také svých podporovatelů, jsem přímo z nemocnice se přesunul do třetí země, tedy do Nepálu, kde jsme s nejbližší rodinou vyčkali víza, která přišla z Norska po 3 měsících a načež jsme se odstěhovali do Norska. So 29th of January, we landed in Norway. So from that day, I became a human to exile refugee. So, but very recently, the Norwegian authority approved my citizenship application. So right now I am become again a citizen. So it's very exciting for me and my family. And yeah, so after 29. ledna 2016 jsem se tady stal oficiálně exulantem, vyhoštěncem, uprchlíkem v Norsku. Tato situace skončila nedávno, kdy norské úřady kladně vyřídili mou žádost o občanství, takže teď pro mě i pro mou rodinu je to obrovská zpráva, dobrá zpráva, že konečně jsem zase občanem nějaké země. So after 31st October, my publication house was closed, and due to the security, so nobody took responsibility for continue this work. So I had to stop all work in Bangladesh, of publication and magazine and everything. So I had lost a big financially and everything, socially also. But after that, I started think, how can I restart the Shuddhashar free voice? And anyhow, how can I start? So then 2017 January, first time we introduced online-based the Shuddhashar as a online magazine. And from 2017 to still now, it's going well. And by this time, every 3 months, we are publishing a theme-based magazine issue, like exile, like LGBTQ, like war, etc. So, and we have also the regular essay section, statement section, and podcast, webinar, etc., etc. And by this time, we published the 4 English book as a ebook version, and we translated to book, English to Norwegian, and we published as a physical book in Norway. It's very hard because many books still now in storage in my home. I cannot sell properly, but it is my passion actually, book publishing. Not only was my profession. So for that, I always tried and trying to continue this anyhow. So sometimes I see it's financially not going well, but I try to do this. So this is my achievement last almost 9 years. Yeah, in Norway, Norwegian version. Takže po říjnu 31. říjnu 2015 činnost toho nakladatelství Shuddhashar, Svobodný hlas, ustala, což znamenalo pro mě obrovskou finanční, ale i společenskou ztrátu. A nikdo se vlastně v Bangladéši nenašel, kdo by tu v této činnosti pokračoval. A
Ta nakladatelská činnost mě velice chyběla, tak jsme v roce 2017 spustili Svobodný hlas, pod stejným názvem web, a od roku 2017 vydáváme čtvrtletně tematická čísla, která jsou věnována nejrůznějším okruhům, například exil nebo válka nebo LGBTQ tematika, a dokonce vracíme se k této aktivitě, ale také jsme začali vydávat i knihy elektronicky. Vydali jsme 4 e-knihy v rámci našeho portálu, a dokonce jsme přeložili 1 do norštiny, která vyšla i jako fyzická kniha. Momentálně mám v domě velké množství výtisků, které ještě nejsou prodané, tedy finančně to není vždy úplně nejutěšenější situace, ale vydávání knih je vášeň, které nejen má profese někdejší, ale i vášeň, kterou životně vyznávám, takže k tomu se stále vracím. So personally, right now, I'm writing some article about, especially on exile, from the Bratislava Thomas Publishing One magazine. So I wrote for this, for this festival also, and. Takže v současné době třeba píšu nějaké texty i pro časopisy, například pro ten časopis, který je šéf-redaktor Tomáš Hučko, to je časopis Mač, který je dole k dostání, takové to velkoformátové, tak pro tento časopis napsal Tutul esej, takže to je jeden z těch vlastně výstupů. And also from Shuddhashar, we are working as for an exile project. So I hope the next year in May we will publish it on 6 exile writers. So, and also sometimes I assisting some researcher about some exile project, and trying to continue publishing the Shuddhashar. So this is my world right now, and sometimes I join when, like you good people, inviting me to talk to you and share my story with you. V rámci Shuddhashar, toho našeho webového časopisu, připravujeme na květen příštího roku tematické číslo, které je věnováno 6 exilovým autorům, dokonce jeden z těch autorů je kromě Tutula, bude tento týden i u nás. Takže to je velká radost, která se podaří. A samozřejmě další aktivitou jsou návštěvy, jako třeba návštěva tady. Jsem velice rád, že před takovým výborným obecenstvem můžu dnes vystoupit. So thank you. My family is my wife and 2 daughters. My 2 daughters are now studying. One is studying in film and media, another one is law. So I'm looking forward to their activism and activities. So thank you. Please say good wish to us, my family, and all over the world. Takže je vlastně spolu se svou rodinou, tedy manželkou a 2 dcerami, které teď studují. Jedna studuje film a média, druhá studuje práva, takže vás prosím, přejte nám a držte nám palce, aby to vyšlo. Thank you. Už. Pardon. Tak já to ještě zkusím, jestli to funguje.
a part of the prose. একজন কবি, একজন লেখক একই সাথে বসবাস করেন গৃহে এবং গৃহের বাইরে। মূলত তিনি বাস করেন তার মনের ভেতর। এই বহুমাত্রিক বসবাসের মধ্য দিয়েই অবলোকন করা যায় জীবনের দৃশ্যময়তা এবং দৃশ্যের বাইরের সব। এজন্যই বোধহয় একজন কবিকে যখন তার জীবনযাপনের জায়গা বদলাতে হয়, তখন ভেতরে একই সাথে শেকড় ছাড়ার আর্তনাদ প্রতিধ্বনিত হয়, আবার কোনো কিছু নতুন লাগছে না এমন অনুভূতির নির্লিপ্ততাও তাকে স্থির বা অস্থির করে রাখে। আপাত পরস্পর বিরোধী এইসব চিন্তাভাবনা ব্যক্তির মনোজগৎকে তোলপাড় করে ঠিকই, কিন্তু একে শব্দ বাক্যের বাঁধনে পরিমিত মাত্রায় বাঁধতে পারা কঠিন, অনেক কঠিন বটে। আমিও টের পাই দেহের ক্ষতের চেয়ে অনুভূতির ক্ষত অনেক বেশি তীব্র। এই যেমন আমি জানি মানুষ মাত্রই উদ্বাস্ত, পৃথিবীর প্রতিটি অংশই প্রতিটি মানুষের দেশ, ভূমি। তারপরও বদলে যাওয়া দৃশ্যপটে এই আমি খুঁজি আমার পরিচিত আকাশ, পরিচিত রোদ বৃষ্টি, পরিচিত গন্ধ। হ্যাঁ, আমার লেখা বিষয়ক ভাবনা চিন্তাকে এই অনুভূতির পার্থক্যগুলো প্রভাবিত করে। অস্বীকার করার কোনো উপায় নেই। আমার হঠাৎ বদলে যাওয়া পৃথিবী আমার শারীরিক মানসিক ক্ষত, যন্ত্রণা, কষ্ট, অস্থিরতা আর অনিশ্চয়তার ট্রমা আমার সারাক্ষণের সঙ্গে এখন। একদিন এই উন্মত্ত ট্রমা আমার মুঠোর নিয়ন্ত্রণে আনতে পারবো হয়তো। তখন এই দ্বৈততার ভেতর ঘুরপাক খাওয়া চিন্তাগুলো কবিতা হয়ে উঠবে, লেখা হয়ে ডানা মেলবে পৃষ্ঠা থেকে পৃষ্ঠায়। তারপর এই জীবনেই হয়তো আবার অন্য কোথাও চলে যাব। তখন এই বরফের জন্য, আশ্চর্য তুষারপাতের জন্য, তীব্র ঠান্ডায় জমে যাওয়া নদীর জলের জন্য মন হাহাকার করে উঠবে। Now I'm reading the poetry. অধিকার। নিভৃতে নিবৃত করছি অধিকার, নদীতে ভাসিয়ে দিচ্ছি, হাওয়ায় উড়িয়ে দিচ্ছি, মুখে প্লাস্টার লাগিয়ে চোখ দুটো অন্ধ করে দিয়েছি। তবু আমার রক্ত কথা শোনে না, লাফ দিয়ে ওঠে, সাঁতরে সমুদ্র পার হয়ে যেতে চায়। স্তম্ভিত। পত্রচ্ছেদকালীন প্রিয় মুখরতাগুলো দেখো। নীরবতার মুখোশ সেটে রেখেছে দেয়ালে। আশ্চর্য এই দেয়াল চিত্রের বাইরে আর যেন কোনো ধ্বনি নেই। আজ আমরা সকল আর্তনাদের বাইরে। দেয়ালগুলো ভরে গেছে লাল রক্তচ্ছটায়। শিল্পীরা ফিরে গেছে স্লোগান লেখার জায়গা না পেয়ে। প্রেম। ভুল করে বলো জানি, জানি ভুল করেই বলো, তবু যতবার বলো হ্যালো। শ্যালো ইঞ্জিনের মতো লাফ দিয়ে উঠি নিজের ভিতরে নিজে, নিজের কাঁধে নিজে চেপে কোত্থেকে কোথায় যে যায় গোড়া, আহা ঘোড়া। পুষ্পের তোড়া ধবধবে বকের পাখায়, তবু তারে প্রেম নামে ডাকা যায় ফের, যদিও বায়বীয় শব্দের জের সব ছবি। সমুদ্রমুখী। বিষাদ আমার পায়ের পরে আছড়ে পড়ে, পায়ের পাতায় মন খারাপ টুংটাং করে বেজে ওঠে। আমি সমুদ্রের দিকে তাকিয়ে থাকি, সূর্যোদয় দেখি, সূর্যাস্ত দেখি, মেঘের আড়ালে লুকিয়ে থাকা রোদের জন্য অপার তাকিয়ে থাকে। আবার দূরে কোথাও হারিয়ে যাওয়া মেঘদলের ফিরে আসার অপেক্ষায়ও থাকি। প্রকাশ্য নীরবতা আমাকে আঁকড়ে ধরে, আর অন্তস্থ সহস্র শব্দের কোলাহল আমাকে মুখরিত করে রাখে। আমার সকল স্থিরতা যেন ভেঙে চুরে পড়ে রক্তের ভেতরে মিছিলের পদবাড়ে। আমি তবুও সমুদ্রমুখী হই। প্রবাহমান রেল লাইন আমাকে সমুদ্রের দিকে নিয়ে যায়। অভিমান। রেলগাড়িকে যেতে দাও, গোপন অভিমান নিয়ে ছেড়ে যাক এই শহর। গভীর দীর্ঘ হুইসেল তার হৃদয়ে চাপা পড়ে থাকে।
লোহার নদী। সমুদ্রের দিকে চলে গেছে এই লোহার নদী, একটা অচেনা রেল লাইন, ভোরের জয়ন্তিকা এক্সপ্রেস, স্বপ্নের বাক্স ভর্তি ট্রেন যাচ্ছে কোথাও, দুপাশে অস্পষ্ট স্টপেজ, দূরে সমুদ্রের দিকে নদীর মতো বয়ে যাচ্ছে লোহা, চলে যাচ্ছে ঝাপসা ব্রডগেজ। শূন্যে, শূন্যতায়। ভেসে ভেসে যাচ্ছি তো যাচ্ছি শূন্যে, শূন্যতায়। জানি না এখন 2000 কত, জানি না কোথায়। যেতে যেতে কত ছবি ভাসে, কত ছবি মিলায় হাওয়ায়। এ যাওয়া গুলতি থেকে বের হয়ে যাওয়া গুলির মতো, যেন উড্ডিন ডানা ভর্তি রক্ত, রক্ত আর তুমুল ক্ষত। যাওয়ার জন্যই তো এত উন্মাদনা, অনুগমন, অবিরত। আমাকে নির্বাণ দাও, আমাকে নির্বাণ দাও হে সংবিধান, হে 71। এ আর্তনাদ, এ হৃদয় বিদারক কান্না ও করুণ দীর্ঘশ্বাস, পতাকা ও প্রতীক, প্রিয় মানচিত্র, ফোপানো কবরখানার মার্চ পাস্ট, অসহায় সুন্দরবন ও মানুষ। স্বাধীনতা তোমার ব্যর্থতা আমার ভালো লাগে না, রাষ্ট্র তোমার কলঙ্ক আমাকে ক্ষুব্ধ করে। আমাকে আজ নির্বাপিত করো হে সংবিধান। ইলিউশন। ভোরের স্কুল আমার ভালো লাগে না, আলসেমি ভালো লাগে। চোখ বন্ধ করে কৈশোরের নায়িকাদের ভাবতে ভাবতে ঘড়ির কাঁটা এগিয়ে যেতে দিতে ভালো লাগে। আমি তবুও স্কুলে যাই। ঘুম ঘুম চোখে তরুণী শিক্ষিকার বাদামের রঙের মতো রঙিন চোখের অশ্রুত অশ্রু পাঠ করি। আমি চোখ পাঠ করি আর তার চিবুকের তিল গুনতে গুনতে প্রতিবারই ভুল করে ফেলি। অভিলাষ। আমাকে আমি পেরিয়ে যেতে থাকি নদীর মতো, পাড় ভেঙে যাওয়া মত্ত দুরন্ত হাতির সুর, যেন কেবলিয়ে ঢেউ। আবার কোথাও থাকে না কেউ, নিরবধি এত ধীর, নিঃসঙ্গ অধীর এই নদী। আহা, আবার কখনো যদি। বিভ্রম। ঘন অন্ধকার শ্রাবণের বন্ধা দুপুরের সাথে যেতে আমি দেখেছি হে ভ্রম তোমাকে। যেতে যেতে তুমি কোথায় হারিয়ে গেলে। আমি বিকেল সন্ধ্যা রাত, রাত তামাদি করে অঝোর বৃষ্টির ভোরে আকাশ থেকে পেড়ে এনেছি মেঘ রং। আমি খুঁজেছি তোমাকে, নিজেকে দুভাগ করে যৌথ জন্মান্ধ চোখে, মেঘের দুরন্ত ঘোড়ায় চেপে বিষুবরেখার দুই পাশে শ্রাবণের আকাশ নেমে আসে মগজের কোষে। প্রকোষ্ঠে লম্পট চিত্রের ভ্রম, কখনো ল্যাম্পোস্ট, কখনো বা শিংগলা হাতি, কিংবা মুন্ডহীন মোড়গের জ্যোতি। বৃষ্টির প্রতিটি ফোঁটার পেছনে পিছু নিয়ে আমি পাইনি খুঁজে হে বিভ্রম তোমাকে। মিছিলে পেতেছি বুক, মিছিলে পেতেছি বুক বন্দুকের দিকে। এগুলি লাগবে না কখনো পিঠে। বুক ভেদ করে যত দূরে গেলে পড়ে আঁকা হবে গুলিও রক্তের আলপনা। নদী ও ধানের দেশ জানি, তার চেয়ে বেশি প্রসারিত করে দেবে বুক। রক্তগুলির চিহ্ন দেখে চলি পথ, সম্মুখে স্বপ্ন অসীম সবুজ, থই থই ফসলের দিন। তোমাদের শহরে, তোমাদের শহরে ট্রেন থেকে নেমে করেছি নন্দীপাঠ, মৌনতার ঘাটে জলের স্মরণ। আরও বেশি স্ফীত হয়ে গেছে এই শহর, শহরের মজ্জা ও মেদ। মোড়ে মোড়ে বেড়েছে প্রসাদিত বিলবোর্ড, ভ্রমের বিভেদ। পুরনো সড়কগুলো সব নতুন পাথরে বাঁধা পাষাণ। আমি তার পাই না খুঁজে ধুলাপথ, পাত্র প্রত্ন লুণ্ঠিত দুপুর রাত।
বস্তিতে জীবনের অন্য অনুবাদ আমিও খুঁজেছি একদিন, হেঁটে হেঁটে পার করে পোড়া মাংস, লাল নীল বিপণী বিলাস, বৈঠকি উপমার ক্ষোভ, ভাষার বিক্ষোভ, আমার আর হলো না পাওয়া আত্মমগ্ন আমার শহর। হেমন্তের রাতে, I wrote it 31st October 2015 after my attack, and when I was get back my sense from the hospital bed, and I told this, my wife wrote on her mobile. Tohle jsem napsal 31. října 2015 po útoku, když jsem znovu nabyl vědomí a nadiktoval jsem to své manželce v nemocnici na posteli a ona to nahrála na mobil. হেমন্তের রাতে কয়েক হাত দূরে মর্গে দীপন, হেমন্তের রাতে কয়েক হাত দূরে মর্গে দীপন, জরুরি ওয়ার্ডের স্বর্গে আমরা তিনজন। সেজদা, তোমার নাভিমূলে সেজদা দিতে দিতে ভুলে গেছি ঈশ্বরের নাম, ভুলে গেছি যাবতীয় শূন্যের প্রণাম। ধন্যবাদ, থ্যাংক ইউ। Thank you very much for inspiring reading. Díky mnohokrát za inspirující čtení. How old were you when you wrote your first poem, and what was it about? Kolik vám bylo, když jste napsal svou první báseň? How old were you when you wrote your first poem, and what was it about, if you remember? Kolik vám bylo, když jste napsal první svou báseň a o čem byla, pokud si to pamatujete? Yeah, of course, it was a school time. I think that was the class 7, and that was the copy actually. So I wrote the two poems first time. I remember the follow the Rabindranath Tagore and the Kazi Nazrul Islam, the two great poets in Bengali. And Rabindranath Tagore, you know, he got the Nobel Literature Prize in 1913. Takže první básnici se napsal ve škole v 7. třídě, že? Ano. V 7. třídě a vlastně to byla imitace. A imitoval jsem dva nejvýznamnější bangladéšsky píšující autory, Rabindranath Tagora, který v roce 1913, jak patrně víte, dostal Nobelovu cenu, a dalším básníkem byl Kazi Nazrul Islam. Kazi Nazrul Islam. Right. Who is bigger inspiration for you, Rabindranath Tagore or Kazi Nazrul Islam? Sorry. Kdo je pro vás větší, kdo z těch dvou básníků je pro vás větší inspirací? I mentioned before, I fall on love about poetry through the Baudelaire actually, but it was not direct. It was translated by one of the Bengali poet. His name is the Buddhadev Bosu. He was also the great editor also. So they have some literary activities in 1930 to 50. Yeah. Takže tam největší inspirací pro mě nebyly tyto dva, byl to vlastně Baudelaire, ale zprostředkovaný v překladu jednoho z významných nakladatelů, editorů, redaktorů. Skoro jsem si to jméno zapamatoval, omlouvám se. Can you repeat the name of the author? Buddhadev Bosu. Buddhadev Bosu, který mezi lety 1930 a 1950 vydával a redigoval časopisy. To what extent is your writing influenced by your stay in Europe? Do you get inspired in Europe, or do you get inspired and you write more about your life in Bangladesh and situation in Bangladesh? Čím se inspiruje vás život v
v Evropě, nebo se více inspirujete životem v Bangladéši? Yeah, maybe you asked me some question by originally, and I said there, sometimes, you know, the freedom people cannot enjoy. Okay, freedom also feel like that a kind of prison. So sometimes I think like that because I have a lots of freedom for writing and activism, but I have some struggle also, some obstacles also. I cannot tell everything. You know, I'm free, but I'm a refugee. So for this, I don't have any identity crisis, but identity have some crisis with me. So for that, maybe I cannot use this freedomness for my writing, continue my writing. And not only me, I'm working with some other exiled people also, and from our Shuddhashar platform. So actually we are trying from the very beginning to inspire our exiled community to continue their artistic activities. But we saw maximum exiled writers and artists, they cannot continue their work. So it's a very challenge. So we are working. I hope in future we can academically present it to you the more cause and with their experience and their some idea also. So I hope I cannot explain everything, but I hope you can understand a little bit. Ano, to je vlastně, já si teď zažívám svobodu, která zároveň, bavili jsme se o tom už dříve, že vlastně je svoboda, kdy člověk nikdy vlastně svobodný úplně není, takže určité věci nemůže říct, i když žije ve svobodě, takže já třeba teď mám hodně času na to, abych psal, abych tvořil, ale zároveň jsou jisté věci, které jako uprchlík, jako utečenec říci nemohu. A není to tím, že bych já měl krizi identity, spíš identita má krizi se mnou a snažíme se na tom pracovat i se svými kolegy ze Svobodného hlasu, z toho našeho časopisu, abychom čím dál tím více mohli vyjadřovat i za pomocí třeba s pomocí akademiků nějak vyjádřit a říct si víc, co v tuhle chvíli vlastně úplně možnost nemáme, takže je to forma našeho jako literárního aktivismu. Tak omlouvám se, že tady nemůžu to říct úplně tak jasně, ale doufám, že vnímáte nebo cítíte, co se snažím naznačit. What do you think are the main differences in the perception of your work here in Europe and in Bangladesh? Jak vnímáte rozdíly v přijímání vaší tvorby v Evropě a Bangladéši? In Bangladesh, my perception was more bigger than the present perception because my audience and my surroundings and opportunity, everything is quite smaller. So obviously, and right now in Bangladesh, I work with the political, social, and also the literature. Okay, but right now my almost all activity is focused on the political. Okay, so this is the difference, I think. Takže hlavní rozdíl je, že samozřejmě tam ta odezva po ohlasy na mou práci, vůbec recepce mé práce v Bangladeši byla mnohem větší, než je nyní v Evropě, ale proměnilo se to dnes, se angažuji zejména politicky, takže ten prostor, který je mnohem menší v Bangladeši, se spíš orientuje na recepci té mé politické, aktivistické činnosti, spíš než té literární. I found a comment on your website written by William Nigard, who is, among other
things the former chair of Norwegian Pen Club. He wrote about you, I will quote. Takže já jsem našel na internetu citát o vás od Williama Nygaarda, který byl předsedou norského pen klubu, a o vás napsal toto. The main motivation for your work is to communicate a humanitarian, humanistic view, outlook on the life regardless of religion and politics. And I wanted to ask you, why is it for you as a Bangladeshi author and other Bangladeshi authors important to be independent of politics and religion? Ten citát zní, nejdůležitější rysem jeho práce je humánní a humanitární práce bez ohledu na politické i náboženské, na politická i náboženská hlediska. A proto bych se rád zeptal, proč je pro vás a jako básníky důležité a vás jako vydavatele důležité, abyste byli osvobozeni nebo pohybovali se mimo, vlastně nezávisle na politických a náboženských vlivech. Yeah, first I want to tell about William Nygaard a little bit. William Nygaard also was a publisher, and he was the publisher of the Aschehoug. It's a Norwegian big publishing house, and right now he's retired. So, and I have some attachment with him because in 1991 or 93, he was also attacked because he was the publisher of Salman Rushdie's book, and one person shooted him, and luckily he survived. Okay, and still now his case was not solved in Norwegian court. Okay, so we have some intimacy, special intimacy, and he is my also inspiration in Norway. He's supporting me continuously. Takže nejdřív bych chtěl říct něco o Williamu Nygaardovi, který byl sám vydavatelem, nakladatelem významného norského nakladatelství Aschehoug, a ten někdy v roce 91 nebo 93, poté co vydal knihu Salmana Rushdieho, tak byl také napaden, podobně jako já, byl postřelen, naštěstí přežil. William je teď už v důchodu, ale pro mě se stal velkou inspirací a velkým vzorem, a díky tomu, že máme společný zážitek v tom útoku extremistů, tak máme i jako velmi vzácný a vlastně blízký vztah. Chci ale ještě dodat, že až do dnešního dne norské soudy nevyšetřili ten útok, ten atentát. So if any writer believe the writing is one of the most prominent weapon of the change the people's thought and the social perception and the world structure also. So he should be independent from the religious and other taboos, because he have to intention to democratic society, democratic culture. So for that, it's very important for every writer. Pokud tedy literát věří, že svou tvorbou, hlavně především svou tvorbou, dokáže ovlivnit lidské myšlení a společnost, tak nemůže se vázat nebo spoléhat na náboženské a další kauzy a vlivy. A právě proto je důležité, aby tvorba byla od těchto vlivů osvobozená. When you delivered a speech at the library in Skien in Norway. Skien. Yeah. Thank you for repairing me. You said the following, and I find it very inspiring.
můžeš Pavel přeložit. Když jste přednesl proslov v knihovně všude v Norsku, tak jste řekl následující, což mě nesmírně inspirovalo, a to je: I firmly believe that literature plays a crucial role in development and preservation of world's democracy, secularism, equality, and cultural diversity. This is why I did not view my publishing house as a business venture, but rather as a social cultural movement. Věřím, že literatura má přispívat demokratické, liberální a svobodné společnosti, a proto jsem o svém nakladatelství nikdy neuvažoval pouze jako o komerční podniku, ale jako o hnutí, demokratickém a liberálním hnutí. Can you tell us more about your publishing house, its history? I know you have mentioned many of it, but could you introduce us more of its accomplishments and a strategy for supporting secular writers in Bangladesh? Vím, že jste už vlastně zmínil svou nakladatelskou činnost, ale mohl byste nám něco říct o tom, co se vám v rámci nakladatelské činnosti podařilo, čeho jste dosáhli při podpoře světské demokratické kultury? So, I mentioned I started the publishing the Little magazine in 1990, and after a long time in 2004, I started the book publishing, and that was actually not any planned project. Okay, so it suddenly come because we saw our established publisher, they're not interested to publish the young writer's book and controversial book. So for that commitment, commitment inspired us for publishing the controversial book and young writer's book, potential young writer's book. So for that, I started the book publishing as a wings of the Little magazine. So that was my the main motivation and target, and it's not satisfaction, but I can tell from 2004 to until 31st October. We maintain this spirit and commitment for our publication. And for this commitment, for this spirit, I had to attack and I had to stop all works in Bangladesh and left Bangladesh, and I had to be an exile. Takže já vlastně zmínil jsem, že začal jsem v roce 1990 vydávat takový malý časopis a na tom jsme pracovali dlouho, až teprve v roce 2004 jsme vydali první knihu, která byla velice kontroverzní, a také jsme připravovali knihu mladých autorů, a to jenom kvůli tomu, že oficiální nakladatelství toto odmítlo a nechtělo ten kontroverzní titul vydat, ani neměli zájem podporovat mladé autory, tak přesně proto jsme se začali věnovat nakladatelské činnosti, a jsem vlastně hrdý, asi bych to neměl tak říct, ale jsem velice hrdý na to, že mezi rokem 2004 až 31. říjnem 2015, kdy došlo k atentátu, tak jsme v tomto stejném duchu pokračovali a vydávali ta díla. A to je ten hlavní přínos, hlavní činnost, kterou jsme podnikali. This is my last question, if I may. We still have 15 minutes. Máme pořád 15 minut. After the attack at the book fair in 2016, you were told by Bangladeshi police that Bangladesh is not ready for your type of publications. Poslední otázka. Po útoku na vaše nakladatelství jste v roce 2016 vyslechl od policie, že Bangladéš není na váš typ nakladatelské činnosti připraven, že ještě nenastal na tento typ nakladatelské činnosti čas. In 2024, Bangladesh witnessed an uprising of youth by Gen Z youth-led
uprising overthrowing the authoritarian regime of Sheikh Hasina. Do you think that Bangladesh already is or will soon be ready for publishing progressive authors like yourself? V roce 2024 mladá revoluce generace Z protestovala a skutečně svrhla totalitní režim Sheikh Hasiny. A myslíte si, že dnes už právě nastává ten čas, kdy je Bangladéš připraven na vaši nakladatelskou činnost? Number one, it was not 2016, it was 2015, after the Avijita Roye killed. So I went to the police station for ensure my security. So that time the police told me Bangladesh is not fit for this kind of publication. And later the higher authority of police also meeting with me, and he also told same thing. And that time some of bloggers also have some bad experience. They went to the police station for their security, but they didn't took their general file GD for like a last year we had the great uprising, the student mass uprising. It's a historical. Okay, so and I had also the dream. Maybe we are going to be a democratic country. Maybe we are going to be a practice of democratic culture, and we are going to be an honor to the democratic value. But unfortunately, I don't know actually who controlled the Bangladesh. Actually, I'm very confused now. Who controlling the Bangladesh? Because the interim government, they cannot control anything. The administration is not working properly, and also the law and orders authority, they are not working properly. So, sorry. And actually, by this time, some of extremist political party also, they are trying to control the social control. Okay, and they are successfully do this and they are doing some mob justice, mob lynching openly in Bangladesh when they want. Okay, so they are if any fundamentalism. So after the uprising, I remember last September, I had a dream to move to the Bangladesh and start my publishing house again in Bangladesh, because I thought maybe due to the uprising, maybe our political culture and the government and everything is going to be more democratic and progressive and liberal. But anyhow, I tried to contact some of my ex-colleagues, some friend. I sent email, maybe 15 to 18, and I got received from one person and just one word, welcome. Okay, but very soon, that was the September, and very soon, October, November, all our extremist group, the fundamentalist group are raised their voice and their activists, and right now people think maybe they are controlling everything. Okay, so this is the situation, and I cannot actually, and nobody can describe this properly, what kind of situation, what kind of actually controlling and who are the ruling in Bangladesh actually. Takže musím opravit ten útok, tedy ten výrok od policie se nenastal až po atentátu, ale nastal po té první vraždě v atentátu na
na autora, který byl zabit. Tehdy jsem se obrátil na policii a tehdy jsem se toto dozvěděl od policie, že Bangladéš není připraven na mou nákladatelskou činnost. A to bylo v době, kdy jsem se obrátil na policii, aby zajistila mou bezpečnost. A o něco později mě totéž zopakoval vyšší představitel, vyšší důstojník u policie. Když v roce 2024 propuklo velké masové studentské povstání, které v září 2024 svrhlo režim, tak já jsem se domníval, že ano, že nastal čas, ale bohužel vlastně já nevím, nikdo neví, kdo přesně momentálně Bangladéši vládne, kdo Bangladéš řídí, protože ministerstvo vnitra rozhodně neprovádí svou činnost, pořádkové služby ani právní stát zde neexistuje, dokonce se dějí takové věci, že extrémisté a terorizují veřejnost a provádí davové třeba linčování zcela spontánně na ulicích, obrací se, ženy sice mohou pracovat na veřejnosti, ale mnohdy se čelí útoku jen kvůli tomu, že mají rifle, nebo že jsou oblečené v tričku a vlastně tato situace rozhodně nenaznačuje tomu, že by se v Bangladeši vlastně situace sklidňovala, že by se stávala demokratičtější, protože zvlášť po několika měsících, už v říjnu 2024, bylo zřejmé, že se veřejnost nebo veřejné prostranství dostává do područí extremistů a extremistických teroristů, kteří veřejnost šikanují. Já jsem se tehdy přece jenom s tou nadějí, že bych se mohl do Bangladéše vrátit a znovu začít vydávat, jsem se obrátil na celou řadu svých bývalých spolupracovníků, poslal jsem 15 nebo 18 e-mailů a jenom dostal jednu jedinou odpověď a v té jedné jediné odpovědi stálo jedno jediné slovo a to bylo welcome, tedy jsi vítán. Ale už záhy po několika dnech nebo týdnech bylo zřejmé, že ta situace se neuklidnila, že rozhodně nejde o demokratickou a bezpečnou zemi. Takže situace momentálně v Bangladeši je nesmírně nepřehledná, nesmírně chaotická a také nebezpečná. Thank you very much. Should we give floor to the audience? Takže obrátíme se na otázky z publika. Pavel má fotografii, mikrofon. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jak vlastně tím pádem ty demokratické síly jsou schopny se v Bangladéši chránit. Kdo jim pomáhá, když vlastně stát jako organizace nefunguje? Actually, the democratic forces helping themselves by themselves. People also, like we saw in last uprising time, from the grassroots level, people also supporting the student wings, and maybe you have some experience, you also observed closely. And also, you know, the Bangladesh is the third world country, so many the big countries are there, embassies control there, American embassies, European Union's embassies, they have many controls. So it's very complicated for me. I don't have any experience about that. So and also another controlling weapon is the army administration in Bangladesh. So it's a multi-level, but when the people come to the street for change the authoritarian government, the 16 years long time, and they didn't arrange also the any proper election also. So I think the people own power
was influence them, inspire them, and protect them. Okay, but after that, when the movement was stopped, the government was left the country, the previous government and the new interim government. So I think the behind the all force started their controlling, and then people's still now suffering. Takže situace taková, že... So this is the crisis of the like a third world's democratic movement and establishment of democratic value. Takže je to tak, že ty demokratické síly si vlastně musí pomoci sami, že jsou sami za sebe. Jenom potřeba říct, že Bangladéš je vlastně země třetího světa, což znamená, že je otevřena vlivům zahraničním a velkým hráčům. Takže třeba Spojené státy, Evropská unie vlastně zasahují nebo ovládají značnou část skrze svá velvyslanectví, značnou část dění v zemi a právě, aby chránili své zájmy. Ale pak jsou tu samozřejmě i další síly, jako je třeba vojsko, které hraje důležitou roli. Takže když ta svržená vláda opustila zemi, dostala se k moci, nebo byla dosazena vláda provizorní, dodatečná, tak právě přes ní se všechny možné zájmové a vlivové skupiny dostávají do popředí a situace v tomto ohledu není vůbec jasná. A to je prostě bohužel kritická situace pro vlastně jakákoliv demokratická hnutí ve třetím světě, že jsou ovlivňována tady těmi jednak národními, ale i nadnárodními vlivy. Děkujeme. Další dotaz. Dobrý večer. Je jedna věc, která je společná vaší vlasti a mé vlasti, a to je rozdělená země divide et impera. A zajímalo by mě, jak lidé v Bengálsku vnímají to, že jsou vlastně rozděleni mezi část, která je součástí Indie, a mezi nezávislý Bangladéš. A pak bych se chtěl ještě zeptat, severovýchod Bangladéše součástí Bengálska nebyl. Předpokládám, že byl původně součástí Asámu, tak bych se chtěl zeptat, jestli se to nějak projevuje na tradicích nebo na životě dnešního Bengálska, na pocitech lidí, kteří tam žijí. Děkuji vám. I'm from the northeast part of Bangladesh originally, and I'm very proud of Bangladeshi also. But I think this issue is not working right now. The people feel all are the the Bengali or Bangladeshi something. Yeah, we have some the political some misunderstanding about our indigenous people in Chittagong Hill Track. And I believe the government and military authority, they are not doing the right thing with them, okay, in our indigenous groups. But we are, as a nation, yeah, I believe we not yet be a good nation, okay, it's a on process. So, but we have the one language, and our, I think, genetic identity is almost same. But anyhow, our mind is not the same. Okay, and yes, you are right. A great Indian influence in not only in Bangladesh, have all South Asia. And it's also makes some complication about the
stability of politics in South Asia. Not only political stability, it's also some geometrical problem also created, like a flood, and for others, natural disaster also come from only for the Indian wish or their political policy. Okay, so altogether, I think we have the good opportunity to be a progressive and democratic country. I think we have lackings of the leadership from our, I think, from the very beginning, after the liberation also. We have a good leadership for movement, for create the movement and do the successful movement also. But state operating leadership, we cannot make yet, I believe. So we need a good leadership for operating the state, good, progressive, and committed, and independent, and the brave person we need. I feel we have this lacking. So I wish somebody will come. Já sám pocházím ze severního Bangladéše, jsem hrdý Bangladéšan. Nevnímám tu situaci tak, jak to říkáte. Myslím si, že Bangladéš jako země má vlastně svoji nějakou celistvost. Sice nejsme ještě jako dobrý národ, ale máme mnoho společného, máme společný jazyk, máme i vlastně tu genetickou výbavu plus minus společnou. Jakýmsi problémem zůstává původní obyvatelstvo nebo obyvatelstvo, které v některé oblasti, vůči kterému se třeba vojsko nebo ozbrojené složky nechovají úplně správně, ale to nemohu komentovat. To si myslím, že v Bangladeši máme, je velký už od počátku vlastně od osvobození, už od počátku toho vlastně samostatnosti máme velký drive a velký zápal pro politická hnutí. To silné máme. Pochopitelně čelíme ještě problémům dalším, jako jsou třeba geografické problémy, které souvisejí se změnami, s počasím, s přírodními pohromami a pochopitelně jako celá Jižní Asie trpíme nebo jsme ovládáni vlivem z Indie jako takovým. Ale myslím si, že jako země, jako národ nám ještě chybí nejen to, co máme, tedy jakýsi zápal pro protest a pro spojení, ale chybí nám vlastně ten duch, nějaké schopnost správy, schopnost spravovat a uspořádávat zemi a stát jako takovou. Takže doufám, že se někdy nějaká osobnost najde, která by tohoto byla schopna, protože problém není protestovat, problém je zemi uspořádávat a organizovat tedy. Tak děkujeme. Máme prostor ještě pro jednu poslední krátkou otázku. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, když máte to svoje vydavatelství teďka v Norsku, jestli máte nějaký, jako jste v kontaktu s nějakými těmi prostě přáteli, nebo jestli máte vliv na to dění v Bangladéši, třeba odebírají ty vaše knihy, nebo sledují vás třeba přes internet, nebo tak, nebo nějaký třeba výtisk jim tam posíláte, nebo jestli o to zájem, anebo spíš jako propagujete tu svoji zemi v zahraničí, nebo jako, jak vlastně se proměnil ten, když jste měl nakladatelství tam a teď v exilu, jaký je ten jako rozdíl, nebo jestli můžete na tu činnost navázat. A pak bych se ještě chtěla zeptat, včera tady byla autorka... Já jenom přeložím to první, abych to neudržel. Už začínám být inkontinentní. So the question is, now that you have your publishing activities in Norway on the platform, do you also stay in touch with your Norwegian collaborators? Do you have followers who, for instance, watch or kind of read your publications online in Bangladeshi, or are you targeting
Thank you. Still now, in Bangladeshi audience, not yet prepared to read the e-book. So I had a plan for started e-book publication for Bangladeshi audience, but for this, they don't have any interest to read the e-book for as a, like also my many writers, because I published more than 1,000 items books. So my maximum is my friend also, but they're also not interested to publish their book in electric online way. They like to publish as a print version. They want to touch it, they want to take the smell, and they want to see the people are taking their book and read, and this is one of the technical actually the problem for me for getting the Bangladeshi publication. And in Norway I am started, but it's very individual initiative. I'm not yet be a member of the Norwegian mainstream publishers group. So I don't know in my lifetime will I get any access to them, their club or not, but I don't need to this. I will try to some good publication for fulfill my commitment. So this is my target. Takže myslím, že bangladešští čtenáři vlastně ještě nejsou, nebo ještě nejsou připraveni na to přijmout e-knihy, elektronické knihy jako formát, protože i mý přátelé, literáti chtějí, aby jejich knihy vyšly fyzicky, jako výtisky, že se chtějí dotýkat, cítit, jak voní. Takže zatím není to tak, že by bangladešští čtenáři nějak reagovali nebo velmi recipovali tu naši elektronickou aktivitu. Pokud jde o Norsko samotné, musím říct, že to je vlastně aktivita relativně nedávná a je také dosti osamocená a stále ještě nejsem členem toho vlastně velkého, širokého nakladatelského klubu v Norsku a vlastně ani nevím, jestli se za života do něho nějak dostanu nebo zařadím, ale nevím vlastně, jestli se do něho i zařadit chci. Zkrátka chci se věnovat podpoře této kultury a této literatury a knihy vydávat, aby si čtenáře našli. Byste měla ještě druhou otázku. No, jedna otázka byla krátká. Jak se vám žije v tom Norsku? Protože včera tady byla autorka z Iránu, čili taky z toho jako jihu, která dostala tak jako víza do Norska v lednu a ona říkala, jako nikdy nejezděte do Norska v lednu. Že to je takový, jako asi mě přijde druh náhradního mučení pro ty Jižany. How is it for yourself? Yeah, I think I also arrived in Norway in January 29, as like the Fatima. So yeah, she is my friend also. Sorry. And right now I like very much. Last year, for 6 months, I was in Belgium, Antwerp, and that was the winter time. And from after 2016, the first time I was missing the snow falling. And every day that December and January, my wife in morning sent a photo, how much snow in our front of door, our car covered. So, and I feel, I'm missing. And which one I wrote the part of the prose, the last line, you remember. So actually, I was missing. I think naturally,
I became little bit Norwegian. Okay, so Norwegian society, I don't know how much accepted me, but nature already, we have some understanding right now. So yeah, and still now, yesterday when I arrived in the Vienna airport and a young guy received me and he gave me a bottle of water. So when I drink this water, and I started missing Norway because Norwegian water it's a world-class and tasty water. Okay. So I think nature connection is the best connection and big connection. So I could a little bit make connection and relationship with nature. Takže já jsem také přicestoval do Norska v lednu, podobně jako Fateme, která je moje kamarádka. Ale musím říct jednu věc. Já jsem v loni strávil 6 měsíců, těch zimních měsíců v Belgii, v Antwerpách, a to bylo vlastně poprvé, co jsem od roku 2016 se mě začalo stýskat po norském sněhu. A manželka mi den co den posílala fotografie, jak máme zasněženo před domem, jak máme zasněžené auto. A v tu chvíli mě skutečně se mi stýskalo potom po norském počasí, po norské sněhové nadílce. A je to zvláštní. Nevím, jak moc mě norská společnost přijme, ale já jsem už tak nějak přirozeně k norskému způsobu života, k norské přírodě přilnul. I včera, když jsem přiletěl na vídeňské letiště, tak na mě čekal jen mladý muž a předal mě vodu, jako láhev vody. Když jsem se napil, tak jsem si říkal, už teď mě prostě se mi stýská po norské vodě, protože norská voda je zkrátka obrovsky chutná. A prostě, takže v jistém smyslu jsem nor a myslím si, že právě tady to přírodní nebo přirozené přilnutí k zemi je asi vůbec to nejdůležitější. Děkujeme mnohokrát. Děkujeme. A o 8:30 začíná čtení Tomáše Forou. Tož je za minutu, ale budeme začínat trošku později. Děkuji za ten překlad.